Orchestr Safari, sbor Daneťáček, zpěvácký spolek Laurentinus a žáci základní umělecké školy Střezina i klienti centra Daneta. Ti všichni se spojili a vytvořili společné představení na motivy filmové a hudební pohádky Zlatovláska, které veřejnost zhlédla v malém sále kongresového centra Aldis Hradec Králové 1. června 2017. V podstatě tento projekt má za své spojit dva úplně rozdílné světy, svět umělecky nadaných a svět lidí s postižením. Prvním projektem byli Tři bratři, kteří měli premiéru už minulý rok, potom jsme vystupovali na společném vánočním vystoupení a v podstatě na vánočním vystoupení jsme slíbili Zlatovlásku do roka a do dne a stihli jsme to do půl roku, takže jsme šikovní. Všichni zúčastnění šli do uměleckého stvárnění s plnou vervou a celé vystoupení si užívali nejen diváci, ale především klienti centra Daneta. Děti si to užívají určitě víc jak my dospělí, protože ta nervozita tam u nich je trošičku jináčí než u nás, ale v podstatě pracují na tom intenzivně všichni, jak ze Střeziny, tak z Danety. Díky zpracování pohádky Zlatovláska se Danetě a dalším zúčastněným už po několikáté povedlo zapojit zdravotně postižené do společenského života a odnést si z vystoupení nespočet krásných zážitků.